Ahoj, jmenuji se Kristýna Vítková, je mi 22 let, jezdím motocross, dámskou kategorii. Letos jsem se stala mistryní České republiky a v Německu na Ladies Cupu jsem skončila jako třetí a za mě to byla nejlepší sezóna za celých 12 let závodění. Takže na motorce jezdím od 10 let, což mám za sebou 12. sezónu a k motocrossu mě přivedl táta, ale úplně nechtěl, abych závodila, ale nepovedlo se mu to, protože mě to začalo hrozně bavit a chtěla jsem hrozně motorku. A nesmím zapomenout na to, že hlavní je zdraví. Takže když budu po celou sezónu zdravá, tak si myslím, že budu nejvíc spokojená. Tak rozdíl mezi ortézami, co si koupíte normálně v obchodě, a mezi ortézami Yami Custom, je ten, že vlastně tyhle ty ortézy vám udělají přímo na míru. Vlastně vám změří celou nohu nebo koleno, odlijou vám z toho takový odlitek a ta ortéza drží tak dobře, že ani nevíte, že ji tam máte. Nejdřív jsem přišla na návštěvu a pak mě pan oměřil a pomaloval mi celý nohy lihovkama a pak si dal sádru do teplý vody, kdy mi tu sádru přiložil na nohu, zabalil mi to takovou folií do kavati, jako by ta sádra nestvrdla, a když tvrdla, tak jsme se rozloučili a za měsíc mi přišly ortézy. Ortézy byly dost rychle hotové, takže za měsíc jsem mohla vyzkoušet, jak tyhle ty ortézy fungují. Tyto ortézy fungují výborně, protože ani nevíte, že je máte na noze. Hrozně rychle jsem si zvykla a jsem s nima moc spokojená. Teď už bych asi jiný ortézy vůbec nechtěla. Když jezdím v těžkém terénu a jsou tam veliké koleje, tak se mi občas stává, že mi spadne noha ze stupačky a ta kolej by mi to chtěla jakoby otočit koleno, ale díky ortézám se mi tohle nestane, protože ty ortézy to podrží. Samozřejmě, když bych obhájila titul mistryně republiky, tak to je asi to nejvíc.